Zdarec lidi, já jsem Marlix a dneska vítám vás u našeho třetího Marlogu, už třetího, dokonce po třetí době, po nový době a tady jde auto a já to překočím. Ozvěte se. Je nádherná. Procházíme se. Krásnýma tvarama. No hele, co kecáš? No. Bacha, bacha. Pane, musí to nás. A první odmítnutí prostě. Jak vidíte, děláme píčoviny. Děláme tady strašný píčoviny, protože jsme na Trnovském náměstí a procházíme lidi a furt jim říkáme, jak je strašně milujeme. Ale pokud koukáš ty na to Nikčo, tak nebo, já jsem nic neudělal. Takže abyste věděli, děláme strašný píčoviny a strašně nás to baví, protože venku je taková strašná nuda. A co nám k tomu povíš ty, Domčo? Tam je pár holek, takže bych mohl jít do akce, nebo že a já jsem... Ty holky tady až moc divný, takže si No, vypadá to tak. Takže abych přivítal naše kamarády. Toto je Domča. Toto je Štěpánka. Ahoj. Ne, já tu nejsem. A toto je Fošňa, alias Martin Prdol. Nezadanej mimo. Jo, musím přiznat, on je nezadaný, takže pokud ho chcete, tak dole v popisku videa... Ale Mařenko, já jsem přece s tebou! Ale nebojte, toto je... Tamhle někoho máš. Ale pokud ho chcete, tak dole v popisku videa budete mít jeho Facebook budete mít. Vem ten telefon. Já teď si ještě vezmu ještě jeden telefon. Je to jeho. Takovej No nejspíš na to se vysral. Jej. Jo, už se bojím. No tak to je druhý odmítnutí pro mě, bohužel. Nebojme, budeme hledat dál holku tady pro Martina a uvidíme. Kluka pro Štěpánku. A kluka pro Štěpánku. Kluka, vždyť je to lesbana. Cože? Je to lesbana. No tak nic, já mu dávám svůj mobil. Ano. Tak. Strašně. Putování končí dalším neúspěchem. Takže pro putování do divočiny, kde hledat pro Martina a tady pro Štěpánku holku. Ale Štěpánka hledá kluka, aby jsme hledali obě pohlaví. To se teďku neřeší, že Štěpánka je lesba, ale to je jedno. Ale tak co je? Takže budeme putovat dál a uvidíme, jestli se někdo chytne. Jestli nám někdo fakt skočí na špek. Takže, teď je na řadě Štěpánka, protože já vedu na odmítnutí 2-1. Což je docela špatný. Tohle je challenge. Štěpánka by mě měla dorovnat, co myslíte? Já myslím, že jo. Takže doháněj. Já to jsem nějakou holku, jo. Jo, tak Jo, holku. takže bude pokus pro Štěpánku číslo 2, že bude hledat holku. A já bych natáčím už 3 minuty. Jo, to ještě sedí a můžu ještě nahrávat 14. Ježiši. Tak. Tak, právě jdeme okolo hotelu Divizna a je to, tady je nějaká vinotéka. No, vinotéka, nevím, já tady v Turově jsem si... Ale to je úplně jedno prostě. Jsem tady v Turově 3 roky, ale nevím tady co je. Takhle pak je Vesna. Jo, a Hotel Paradise. Textil. A tady je Hotel Paradise. No, ale jako pro Štěpu tady nevidíme žádnou holku, což je docela špatný. Máš chlapce. Tak to zkus aspoň nějakou, tady je to fuk. A tak já můžu dělat nebo ne? Hej Domčo, co kdyby ses taky přidala? No vůbec. Počkej, jdu pryč. Tak jo, no, tak taky seš srab zbabělej, ale nevadí. Já vím, že tohle nebude. Tak ten tě uteč. No, A to je ženská, ale ne? Jo, Já myslím, že je to ženská. Takže bys měla jako jít do akce.
Rozeběhni se. Rozeběhni se, přesně tak. Roztáhni ruce, skoč okolo ní a nepustí. Ještě si znova. Hej, to stačí, pozor, to ti zachrání. Jo, to je přímý přenos. Jich nezbaví, holka. Toto je vlogging. Tak. Bitch. Ještě pánka, už jde na stůl. Jo, vypadá to nadějně, hele. Já se bojím. Ale jde nějak rychle, to se mi nelíbí, že by už rovnou skočila na věc. Uvidíme. To nám je. Nic mi jen prostě dobrá nálada, víš. Já tebe budu chcípat, až tohle uvidím. Sakra, tady je strašná tma, že hovno vidím, ani sám sebe nevidím na tu kameru. Tam... Jinak pro ty, co to nevidí, je to nějaká stará paní, co stojí u hřbitova, takže... Jo, abyste viděli, stará se nám historka, že jsme prostě v 5 minut před 6 jsme šli do hřbitova. To je pravda, hele. My jsme na hřbitov, Top. jo. Oni zavírají v 6 a my jsme tam šli asi za 5-6 a nějak jsme se tam prostě dostali a teďko, že odejdeme z toho hřbitova asi 6:45, jo. A ten hřbitov byl zamčený, my jsme tam zůstali na tom skurveným hřbitově. Takže jsme si to museli projít pěkně jinak úplně. Ale moment, a co ještě? Akci. Tak. A je to druhé odmítnutí. Takže druhé odmítnutí, takže jste si vyrovnaný. To je pravda. A mě se vyvíjí baterka do prdele, ne? Jo, ale natáčím furt. A Štěpánka musí na interval, kterýho teďko mimochodem docházíme. Já jsem, mimochodem já tam jsem taky, ale já mám prodlouženou do 9. Jedno tabiatrská. Pokud to nevíte, jo. Samozřejmě myšleno ironicky. A jinak... A Štěpánka se zlomeným. A Štěpánka se zlomeným srdcem. Odchází na zlomeným srdcem, ne. A kurva, mě bolí ta ruka. Promiňle. Jo, to je taky příběh. My jsme skákali, jakoby, že půjdeme už z toho hřbitova, že se nemáme jak dostat. Ale ona spadla nějak na prdel a přitom si odřela ruku. Takže to má úplně... Do masa. Takže by měla jít zítra na šití, což není moc dobré. No, ale co dělat? Je to do masa asi tak tím způsobem, je ta je malá rejha a trošku z toho čouhá masíčko, jo. Ale jak si mňami ne... Jak mňami. Ale jako rozseklý to mám pěkně, jo, jako to žádný. To jo. A tak s tímhle se s váma asi loučí Dříví, Domuška se sklopenou hlavou, Štěpánka se zlomeným srdcem a Mařena. A já teda taky si zlomený. Tak jo. Furt je zadaný. Takže to je pro nás všechno. Já se s vámi loučím a u dalšího videa zas. Čau.